Krásný dobrý den, milí diváci. Dneska mám tu radost přivítat jednu polovičku z manželského páru, který určitě znáte, a tu Ivu Coufalovou. Dobrý den, Ivo. Dobrý den, zdravím vás. Jak se máte a jak prožíváte tyhle ty dny? Jo, máme se dobře, máme hodně jako práce, teď jsme vyhlásili vlastně seminář na Slovensku, tak hodně lidí se začalo hlásit, takže pořád vlastně kolem toho poselství, kolem klientů hodně lidí volá. Je teďka taková doba, kdy vlastně nám to tlačí na lidi ze všech stran, takže potřebují nějakou pomoc, takže hodně lidí se ozývá, takže máme se tak pracovně a mezi tím se snažíme taky věnovat sami sobě, své dceři a relaxovat, takže tak asi jak všichni ostatní lidé. Vy s manželem vedete společně australské květové esence, jestli to říkám správně. A když tak mě doplňte. Ano, australské květové esence, my vlastně s nimi pracujeme, ale s nimi pracujeme už tak 10 let. Používáme je vlastně při terapiích, při praxi. Je vlastně prodáváme na našem e-shopu. No a jinak vlastně děláme normální manžel dělá terapie, numerologii, já dělám vlastně teta healing a pracujeme ještě s různýma jinýma věcma, ale ty australský vlastně už s něma tak 10 let pracujeme a máme je velice rádi. Nebuďte skromná, vy totiž kromě teta healingu děláte i coaching inspirovaný a opřený o astrologii, což mě hodně zaujalo na vašich stránkách. Ale povíme si něco stručně o theta healingu, diváci už ho možná znají od nás ze stránek, ale kdyby náhodou ne, tak jestli bys to představila. Theta healing je vlastně taková meditativní technika, kde vlastně pracujeme s naším podvědomí, přivědomí vlastně, že meditací dojdeme do 7. roviny bytí, úrovně stvořitele a tam se napojíme na energii bezpečné lásky, kde vlastně sami na sebe nahlídneme z toho nadhledu stvořitele a vidíme, kde máme problémy, jaké bloky, jak proudí energie v našem těle, kde máme různé předsudky o sobě. No a vlastně ty odstraňujeme. Pracujeme se stvořitelem, takže vlastně za pomocí stvořitele ty přesvědčení přepisujeme, odebíráme a řešíme tady tyhle věci. Jak to vypadá v praxi? Třeba jako v běžném životě. V běžném životě? Jako myslíte, když přijde klient? Nebo následky, nebo potom jako absolvuje terapii a potom odejde domů. Jo, takže si ten klient začne uvědomovat věci, které vlastně jako předtím pro něho byly takové jako neuchopitelné, nevěděl, proč se mu něco děje, proč se mu stále dokola opakují stejné vztahy, proč potkává stejné vlastně partnery, který vlastně je třeba jsou manipulují jako ženy, nebo jako jsou tam prostě takové rysy, které se pořád opakují a nevíme proč se nám to děje. A když skrze ten theta healing se na to podíváme z toho nadhledu stvořitele, tak najednou většinou nás to vrátí do dětství, s někým jdeme až do minulého života, ale většina lidí stačí v tom dětství vlastně. A tam uvidíme, že vznikla nějaká situace, kde vlastně jsme se takhle zablokovali. Tam nám nastavili rodiče nebo ta situace, program, podle kterého my vlastně teďka jedeme, jo? Že prostě jsme si o sobě utvořili takový přesvědčení, že nejsme třeba dost dobří, že nejsme žádaní, že si nezasloužíme tu lásku, s tím vlastně hodně teďka chodí klienti, jo? Že vlastně je to třeba muž, podnikatel, řeší prostě úplně situaci, že se mu třeba něco nedaří nebo nedaří se mu vztahy a my se vrátíme v tom theta healingu vlastně, kde to vzniklo, kde se tady tenhle problém jako poprvé, kdy zažil tady ten pocit, třeba, že se cítí nemilovaný, že vlastně nemá se rád a vlastně většinou nás to zavede do toho dětství a v tom dětství uvidíme, že byla tam třeba nějaká situace s maminkou, s tatínkem, kde on o sobě tady tohle jako přesvědčení nabil. No a když se na to podívá, tak poprosíme stvořitele, aby tohle přesvědčení odvedl z úrovní vědomí a nahradíme to přesvědčením jako pozitivním. Pošleme tam bezpečnou lásku, léčení a tím pádem se tady tohle jako léčí a hojí.
To zní skvěle. Dáte nějaké další příklady z praxe nebo nějaký příběh, který vám utkvěl v hlavě? No, hodně chodí lidé vlastně s tím, že nemají rádi sami sebe, že vlastně nedopřejí si pro sebe, jako necítí tu svoji hodnotu, necítí hodnotu, že si zaslouží lásku, že jsou vlastně pro někoho žádoucí, že jsou potřební a všechno, co vzniká v tom dětství. A je to třeba z pohledu toho rodiče, když už teďka máme my děti a vidíme to, že pro nás je to třeba malá věc, někdy nemáme čas na ty děti, prostě nebo nám přijdou nevhod a něco řeknou a člověk ho nějak jako odbíjí, kde řekne, hele, teď nemám čas a to dítě si to zabere, jako zrovna potřebuje tu lásku, lásku plnou péči, tu pozornost a nedostane to od toho rodiče, tak hned si utvoří nějaký program. A pokud se to opakuje, stane se to víckrát, tak vlastně program je na světě, jo. Takže potom už se to s námi táhne vlastně celý život. Jo. A když vlastně i z astrologie, když do toho zapojím astrologii, tak vlastně do těch 7 let, když si utváříme ten pocit bezpečí, že život je bezpečný, že svět kolem je bezpečný a když nám se tady tohoto nedostane, když my tam nějakým způsobem cítíme, že ten svět pro nás není bezpečný, že se nám nedostává, co potřebujeme, tak vlastně to řešíme celý život. Jo, dokud si to neuvědomíme a nezačneme nějakým způsobem vědomně s tady tímhle programem pracovat. Takže do 7 let vlastně utváříme svět bezpečný, svět je pro nás bezpečný a když vlastně potom jdeme už do školy, odpojíme se od té rodiny, tak vlastně zase najíždíme na pocit svět je krásný, jako zjišťujeme nové věci, chceme... Setkáváme se třeba s uměním, s malováním, s hudbou, učíme se ve škole, tak dalších 7 let je vlastně, že svět je krásný, život je krásný a když tohle se nám nedostane, tak vlastně další přesvědčení nám zase vznikne, že vlastně na tom životě, na tom světě není krásně, který musíme zase potom horko těžko ze sebe dostávat. Ony ty programy se nám dostanou hluboko pod kůži a těžko potom z toho se dostáváme, když si to člověk neuvědomuje. Jakmile si to uvědomíme, tak máme napůl vyhráno, protože co si uvědomíme, s tím už můžeme pracovat, ale dokud si to ani neuvědomíme, tak vlastně se s tím těžko pracuje. A když teda dořeknu tuhle myšlenku, tak dalších 7 let je svět pravdivý, jako že život je pravdivý. Jo, a to vlastně děti mají 14 let, jdou do puberty a když třeba v té rodině se nemluví pravda a něco se třeba před dětmi zamlčí, tak potom jsou to takový ti rebelové, když mají děti pubertu, tak najednou si říkají, kde se to v tom dítěti bere, proč on tak rebeluje, proč se tak staví proti rodiči a on vlastně ukazuje tu lež, pokud se jako něco zamlčuje. Myslíme si, že děti to nevnímají a děti to vnímají velice dobře. Takže dalších 7 let vlastně o té pravdě. No a potom vlastně, když to dítě už má 21, tak končí třeba vzdělávání školy. No a poslední těch 7 let je setkání se svou duší. Takže potom se vlastně setkáme se svou duší a poznáváme sami sebe, už vlastně se ta osobnost utváří a to je těch posledních 7 let. A potom 28 je ten návrat Saturna, kdy vlastně ta osobnost celá vlastně utvořená a prošel ten Saturn celým okolím, vlastně celým vlastně radixem. No a všude se nám dotkl, všecko nám prověřil v životě a my jedeme do dalšího cyklu. No a už vlastně po té spirále stoupáme výš. Takže se říká, že když zvládneme první 28 let svého života, tak už zvládneme všechno. Takže asi tak. Takže za celý, co si vlastně nazbíráme v tom životě za programy, tak z těch potom žijeme. Když těch prvních 7 let nezískáme ten pocit bezpečí v tom světě, v tom životě, tak celý ten život jsme tak trošku jako kdyby na stráži, pořád jako hlídáme, jestli je to bezpečí, jestli nám ten partner dodá to bezpečí, nebo ta situace a vlastně nám to bezpečí chybí. Takže třeba na tom bezpečí je potřeba zapracovat. A to se řeší teď ta terapii nebo jiných terapií. Každý si vlastně najde, co je pro něho jako nejlepší, co ho volá, co cítí. Jo, tak asi tak. Asi jsem trošku odběhla, ale nějak mi to tam přišlo. Ne, takhle skvělý.
Mě tam v průběhu toho, co jste hovořila a moc krásně, přišla jedna otázka. Kdyby na terapii přišel už i rodič s dítětem nebo oba rodiče, co byste doporučila nebo co byste mu řekla, aby děti v těch prvních 7 letech života si neutvářily tyhle bloky? Já vím, že to není jednoduchý vychovávat dítě, vždycky ten čas není, ale jak by se to dalo nahradit, aby ten blok se neutvrzoval? No, tak těch 7 let je vlastně nejdůležitější, jo. Určitě se tomu dítěti věnovat a je to těžké, protože my jako rodiče si fakt neuvědomujeme, co všechno na ty děti působí. Vzpomeňme si na své dětství, co nám třeba vadilo, když jsme byli malí, když třeba se rodiče na nás vedli hlas, nebo neměli na nás čas, nebo se nám nevěnovali, jo. Takže vzpomenout si na své dětství, no a potom vlastně si říkáme, tohle dělat nebudeme, až budeme velcí, tak tohle dělat nebudeme, takhle se chovat nebudeme. A většinou, když jdeme do toho odporu a řekneme si, nebudu jak maminka, nebudu jak tatínek, tak většinou to prostě stejně, když je vypjatá situace, děláme. Takže je to o tom vědomí, vědomém životě, uvědomovat si to, a když prostě se nám stane nějaká situace, kde to nezvládneme a zachováme se jinak, než bychom si představili, že by bylo pro to dítě i pro nás nejlepší, tak nezlobit se za to. Řekneme si, vlastně my se taky učíme, jako udělal jsem to nejlepší, co jsem mohl v tu chvíli, kdybych to uměl jinak, i ten rodič vlastně tak to udělá jinak. Takže snažit se jenom pro to dítě utvořit to prostředí, které je pro něho příznivé, tak jak bychom si to přáli my, když jsme byli malé děti. Určitě tak asi. Ivo, vy jste zmínila téma manipulace, což je obrovské téma tady ve společnosti i zrovna v tento čas. Mohli bychom ho spolu nějakým způsobem trošku víc rozvést? Kdy vlastně vzniká manipulace nebo proč máme potřebu manipulovat? No, většinou to vzniká, protože už jsme se s tou manipulací jako setkali, když jsme byli třeba malí, že rodič tak nějak jako v dobré víře s námi manipuluje, třeba pojď, vem si tady tohle, třeba vem si tady tohle jídlo, abys byl zdravý, a my to třeba nechcem, a nějakým způsobem se snaží nás dostrkat, kam on chce. Takže to už je to takový malý manipulace, že vlastně nemá tam to dítě prostor. A když potom ten rodič je hodně silný, hodně třeba silná osobnost a potřebuje, aby, nebo chce, aby to dítě dělalo přesně to, co on chce, není citlivý, není vnímavý k tomu dítěti, takže to dítě potom se s tou manipulací setká a většinou potom v dospělosti buď sám manipuluje, aby nebyl manipulován, a vlastně si to neuvědomuje. On jede podle těch programů, co se naučil v dětství, anebo se nechá manipulovat. Záleží, jakou má povahu, jak je vlastně silný, jak je vlastně jako tvarovatelný, jo? Buď je to silná osobnost, která prostě zase kolem sebe utvoří tu skupinu lidí, rodinu nebo práci, kde vlastně chce ukázat tu svoji sílu, anebo je to prostě někdo, do koho mu se pořád řeklo ty rodiče, že ho tak trošku jako zlomili, zmanipulovali tak, že se nechá ovládat i vlastně rodinou, okolím, partnerem, systémem. Jo, a takhle jsme byli víceméně vychováváni všichni. Já když si vzpomenu, taky jsme byli ty, aby jsme byli hodná holčička, hodný chlapeček, tak vlastně my jsme vyrůstali vlastně za komunismu, že? Takže tam se jelo úplně jinak, než se jede teďka. A vymanit se z toho, fakticky teď třeba chodí mi na terapie lidé, kteří mají 50-60 let, a když potom třeba má tam nějaký problém paní a nemůže s ním hnout, a my se vrátíme, vlastně jde do pocitu, tady jde hodně o pocity, že třeba, že cítí pocit, že si nezaslouží lásku, nebo že ji nikdo nemá rád, že nemá svoji hodnotu, a vrátíme se vlastně do dětství a tam vznikne, říkám, kdy poprvé ten pocit cítila, kdy poprvé vlastně poprosíme stvořitel, aby ukázal, kdy poprvé se jí tady tenhle pocit vlastně vytvořil, nebo kdy to poprvé zažila. A my přijdeme do dětství, když měla třeba 5 let a maminka jí třeba vzala její hračku a třeba už ji nikdy nevrátila, jo? Řekla, je rozbitá a vyhodila. A ona, je to třeba teďka, když se člověk vidí i ten, jo, taková z té dospělosti, tak si řekne, je to prkotina, je to maličkost, ale to dítě tam cítí hroznou bolest, hroznou ztrátu, a najednou si říká, maminka mi nerozumí, maminka mě nemá ráda, jinak by mi tohle nemohla udělat. A jsou to fakt někdy legrační jako situace,
teď si vzpomínám, měla jsem nějakou ženu, která mi vlastně řekla, že tatínek, když byla malá, tak ji třeba chytl vždycky za nohu a prostě pověsil ji za nohu, jo. A ona se cítila jako, že nemá žádnou moc, že nemá nad sebou moc nebo nad tou situací. A on se tomu hodně smál a muži se tomu smáli a ona prostě si tam utvořila, že muži jsou zlí, že si jim nedá věřit, že prostě ovládají, že vlastně ta žena je v tom vztahu s tím mužem bezradná, že vlastně nemá tam žádnou šanci to změnit. Jo. A tohle jsme třeba řešili, tohle jsme čistili. Takže někdy jsou to takové jako úsměvné situace, jako teď z tohoto pohledu, když se ten člověk na to dívá a řekne potom, to bych nevěřil, že tady tohle tam mám, že tohle jsem vlastně zažil, už jsem na to zapomněl skoro. Jo. A tady tohle mu tam vyvstane a vlastně to tam čistíme. A když potom přes toho stvořitele na tom pracujeme, tak potom ho nechám navnímat, jak vnímá tu situaci znovu, jak vlastně to procituje teď, když je to tam zalitý tou láskou a když vlastně pochopil a uvědomil si, co se tam učil, proč vlastně si tu situaci dal do svého života, což je další zajímavá věc, že my si vlastně sami dáváme tyhle situace do života, když sem jdeme, co se chceme naučit, co chceme zažít, tak vlastně, když ten člověk si uvědomí, že vlastně ho to něco učí, tak vlastně dokáže přijmout tu situaci, dokáže odpustit, přijme to léčení a už to jinak bere, už vlastně se tam potom mění ten vzorec. Teď mi napadá otázka z hlediska astrologie. Když se narodíme, tak máme nějaké predispozice i nějaké témata k řešení. Je to, protože jsem si uvědomila, že jsou rodiny, kde to dítě zažilo třeba nějaký šok nebo trauma, ale nepoznamenalo to tak do života, jako když se stala nějaká, dejme tomu, prkotinka, ale to dítě to nese jako obrovský teror nebo jako proznamenává ho to do celého života. Má tam vliv i nějaký takovýto aspekt? Určitě. Záleží také vlastně na vnímání toho jedince. Jak ten jedinec je vlastně vnímavý a citlivý, protože pro každýho, jak jsme každý jiný, tak pro každýho jsou jak kdyby bolestivé věci něco jiného, nebo každého člověka se dotýká bolestivě nebo víc něco jiného. Co pro jednoho je vlastně jako nic, jako si řekne dobrý, tohle zažije a jde dál a vůbec mu to vlastně neudělá tu ránu na duši nebo prostě v tom systému. A pro druhého zase je to obrovská rána. Jo? Takže každý jsme jiný a každý to vnímáme jinak. Takže ne každá situace, která se nám v životě stane, působí na každého stejně. Jo? Takže záleží na našem vnímání, i vlastně rodiče. Když to vememe, jak se k nám chovají rodiče, když jsme byli malí, tak jedno dítě třeba je úplně v pohodě. Jedno dítě je sebevědomý a je v pohodě a druhé dítě je úplně rozbitý. Druhé dítě vlastně má poničené sebevědomí, nevěří si a vlastně si řekne, stejně se mi vychovávali, byl ve stejné rodině, ale je to opravdu o tom nastavení, jak si to přineseme do toho života a jak vlastně jsme odolní nebo silní, kde máme Lunu, jak moc jsme citliví, kde máme vlastně ostatní planety osobní, jo, kde máme Venuši. Takže je to vlastně o našem nastavení. A když třeba se podíváte do toho horoskopu a vidíte třeba Pluto na Slunci někoho, tak už vidíte, že musel se setkávat s nějakou silou, co se mu nelíbilo, nebo manipulací. A když to potom tomu rodiči řeknete, tak on si to třeba neuvědomuje, že je na to dítě, že to dítě ho tak vnímá. No je to taky jiná věc je, co se v té rodině děje a jiná věc, jak to dítě vnímá. A to je to, co jsem říkala, že každé dítě to vnímá jinak. Jeden řekne, v pohodě, náš byl taky přísný, ale nic se nedělo. A druhý dítě vám řekne, jak kdyby žilo jiný život. Jo? Druhý dítě řekne, jako ti naši, ti mě třeba byli a ti byli fakt zlí. Jo? A jo, je to o tom vnímání toho dítěte, jak vlastně on pohlíží na tady tyhle situace. A jak je schopné je unést nebo vnímat. Pokud budete souhlasit, doufám, že jsme teď na nic nezapomněli, já bych se trošku ještě vrátila k té manipulaci, protože mi to nějakým způsobem vede k tomu, že je to teďka opravdu důležité téma. A jak jste správně zmínila, tak je rozdíl mezi tím být manipulátor a ten, jako, být manipulován. Co nám tam uniká, nebo ano, říkala jste, že se to vytváří v raném věku života,
Ale co s tím potom dál? No, co s tím dál? Prostě než si to musí člověk jak kdyby uvědomit, připustit, že je manipulovaný, jo? Tak to je taky proces, ne? Když si člověk v tom žije, tak většinou si to neuvědomí. On, když to zažíval v dětství, nebo je na to nastavený jeho vlastně energetický systém a jeho psychika, takže to dítě mu to připadne normální, jako, že takhle to vlastně funguje, takhle fungují vztahy, takhle to má, takhle to měla maminka s tatínkem, jo, takhle se chovali ke mně a připadne mu to normální. Až vlastně třeba začne, třeba tahle doba nám hodně otevírá oči a hodně lidí vlastně se dostali do nekomfortní zóny, jo. Takže byli jsme z toho vytržení, jeli jsme nějakým programem, chodili jsme do práce, všechno fungovalo a lidi jako nebyli třeba moc ani doma, byli hodně v práci, dělali sport, dělali různý koníčky a najednou se všechno zastavilo a lidi se dostali domů. A teď, jak byli spolu hodně i ti manželé, děti, partneři, tak oni na sebe nebyli zvyklí. A najednou, když museli spolu být 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, třeba nějaké období se třeba nikam nemohlo, takže oni si teď začali uvědomovat, jak vlastně to funguje, jak fungují oni, co jim dělá dobře, co nedělá. No a jak je takový tlak ve společnosti a strach a najednou nikdo nevěděl, co bude, jak bude, co se bude dít a bylo hodně strachu, tak lidi pod tlakem začali prostě najednou víc si všímat sami sebe, měli na sebe čas. Aspoň to je ten dobrý, to je ta dobrá cesta, jo? Když vlastně si začneme všímat sami sebe a jak se cítím, co mi to dělá, co já potřebuji, tak vlastně když tady ten tlak, co byl ve společnosti, tohle vyvolal, tak a vyvolal to u hodně lidí, tak to je ta dobrá cesta, kdy my můžeme si uvědomovat tady ty programy, jak jsme jeli na autopilota, jak jsme vlastně žili ten život v letu, že jsme prostě prolítávali tím životem a nezastavili jsme se, tak najednou si uvědomíme, jak to mám s tím partnerem, jak to mám s těma dětma, jestli je mi v tom dobře. A můžu, když už si začnu to uvědomovat, tak třeba něco se mi nedaří. Může se mi to otevřít třeba na zdraví, nebo na psychice, anebo prostě mi nefungují vztahy. Tak třeba zajdu nějakou terapii a ten terapeut z toho nadhledu vám najednou dá takovou zpětnou vazbu, jo. Vy jste v tom zajetá, žijete to a vám to třeba tak nepřipadne. A když někomu přijdete a řeknete svůj příběh, řeknete, co žijete, jak to máte, jak to máte s partnerem a najednou ten terapeut vám třeba jenom vrátí vaše slova. Jo, jenom vám řekne, no ale teď jste řekla tohle a teď jste řekla, že se tom necítíte dobře a že vám to ten partner dělá. Jo, tak vlastně, když vám někdo z toho venku dá tu zpětnou vazbu, tak vy si, nejdřív to třeba ti lidi ani nechcou přímo, řeknou, ne, to tak není, ten vztah je úžasný. Jo, to se mi, jo, prostě odmítaj to. A pak třeba, ale přemýšlí na tom, no a potom třeba přijdu po druhý, anebo vám zavolí druhý den a řeknu, jo, vy jste měl pravdu, jo, já jsem si to uvědomil vlastně, mně se tohle děje, já jsem si to nechtěl připustit. Takže vlastně ten terapeut je dobrý, nebo ten člověk, nebo kamarádka, nemusí to být terapeut, může to být i kamarádka, která je trochu vědomá, nebo už na sobě pracuje a může mít přítelkyni nebo spolupracovníci, co na sobě nepracuje a dají tu zpětnou vazbu, tak už jenom tohle vlastně toho člověka otevře, dá mu téma k zamyšlení a on si uvědomí, v čem žije, co dělá a co by mohl změnit. A pokud je to člověk, který vlastně na sobě začne pracovat, tak začne měnit i ten svůj život. A pokud to odmítne a řekne, to je blbóza a to není pravda, no tak v tom bude žít dál. Máme na výběr, máme svobodnou vůli, takže buď prostě se necháme jak kdyby otevřít a otevíráme se, otevírá se hodně lidí, anebo si v tom zůstaneme. A ti lidé, kteří vlastně teďka se nechali tou dobou, tím tlakem jako otevřít, tak najednou mění životy k dobrému, najednou třeba mění vztahy, mění práci a nebo jenom mění úhel pohledu na svůj život, úhel pohledu na sebe. Nemusíme se všichni hned rozvádět, nemusíme všichni odcházet z práce, ale když jenom změníme úhel pohledu na sami sebe a řekneme si, co nám dělá dobře, jak my vlastně chceme žít, jak ten život si představujeme a začneme my si dávat víc pozornost, víc si věřit a mít tu svoji hodnotu, tak najednou tu hodnotu začne vidět i to okolí,
které ju vlastně do té doby nevidělo a začne se k nám jinak chovat. A pokud ne, a pokud se to nemění, tak prostě někdy je to takový, že už to prostě nejde jako zachránit, nejde prostě, když nechcou partneři třeba oba pracovat a uvědomovat si, když jeden pořád si bude říkat tu svou pravdu a nebude poslouchat, tak jasně, že se to může jako rozdělit ten vztah, ale když člověk už jenom tím svým vyzařování, tou svou sílou, tou svou energií dokáže vlastně změnit to celé okolí. A to teďka třeba hodně jsem měla i terapie, že vlastně klienti hodně se cítili, jak to okolí ovlivňuje, jak ten partner ovlivňuje, ta situace ovlivňuje a byli to nešťastní a že nemají energii a že jsou unavení. A když jsme pracovali v té téta terapii, tak jsme vlastně přišli k tomu, že oni se musí dostat do své síly a oni měli tam prostě přesvědčení, že okolí je důležitější než oni. Že rodina, okolí, partneři, všichni jsou důležitější než já. A když jsme tady to přesvědčení přepsali, že já jsem nejdůležitější člověk svého života, že já vlastně svou sílou, svou energií, svým světlem můžu ovlivňovat okolí, tak byl to třeba pán z Prahy a muž jak hora a řekl, no to mě v životě nenapadlo, že já můžu vlastně ovlivňovat okolí. Já pořád jsem řešil to okolí, jak ovlivňuje mě a najednou mi došlo, že já vlastně můžu ovlivnit to okolí tím, co vyzařuji, tím, jak o sobě smýšlím, jak se k sobě chovám. Takže takové aha momenty jako určité. Tak, teď se mi ztratila někde. Tak... Už jsme tady. Takže když se tak jako do nápadě shrneme, když jsou malé děti manipulovány, tak to má nedozírné následky na celé jejich životy, dokud si to neuvědomí a dokud na tom nezačnou pracovat. Je tam ještě nějaké téma nebo nějaká situace, co byste chtěla zmínit u manipulace s malými dětmi? Teďka honem. No, myslím si, že v tuhle dobu je to nebezpečí hodně jsou ty technologie. Jako tady tohle, že když my jsme byli malé děti, tak vlastně nám babičky hodně četly pohádky, nebo jsme hodně chodili ven a byli jsme v té přírodě, tvořili jsme, takže tohle bylo jako super a řekla bych, že nám to jako hodně dalo, že vlastně jsme rozvíjeli po všech stránkách sami sebe. A teď, když vidím, že třeba ty děti od malička, aby, řeknu, nerušili nebo aby se nějak zabavili, tak jim třeba ten dospělý člověk dá mobil anebo pustí televizi, tak oni jsou zvyklé jenom přijímat ty informace, ty obrazy a nemají tak velkou slovní zásobu, nemají takovou představivost. Takže určitě bych se přimlouvala za ty technologie, aby k těm malým dětem vlastně nebyly tak přístupný. Jako jo. Sice super, když rodič řekne, jo, to moje dítě ovládá mobil, jak já, to tomu rozumím, on je fakt šikovný, ale jako já tam vidím veliký nebezpečí, když ty děti od malička v tom vyrůstají, tak vlastně tam jdou podprahové informace, tam jdou reklamy, tam už jde nastavení, jak vlastně, když se podíváte na pohádky, kolik je tam třeba agrese, jo, a nebo pro ty holčičky, jak už je to nastavené, jenom aby měli nechty, vlasy a prostě na takový ten konzum, tak mi to tak připadá, že vlastně ta společnost nebo ten mainstream, že si je tak připravuje, aby to byli dobří odběratelé, dobří nakupovatelé někde v e-shopu jako, a kupovali sami výstřelky módy a vlastně připadá mi tam, že tam nejsou ty hodnoty, když ty děti jdou ven a hrají si nebo... Teďka třeba jsme zrovna tohle řešili včera s naší dcerou, které teda je 9 let a ona si šla do hračkářství a chtěla si strašně koupit nějaký slíz. Já jsem nebyla, koupili to manžel a teď ona si v tom autě s tím slízem hrála a říká, že jsem tak šťastná, to je tak krásný. A říkám, ukaž mi to a říkám, z toho to jsi šťastná, Sofie. Jako mi připadne, že to úplně degraduje. Ty děti, když oni si hrají s takovejma věcma, kterým absolutně nic nedají, který vlastně nerozvíjí jejich třeba myšlení, cítění, vnímání, nebo to popy, jak jenom promačkávají ty, jestli to znáte, ty barevné nějaké
obrazce, třeba, jo, a že je to na uklidnění, že je to relaxace. Říkám, Sofie, my když jsme byli malí, měli jsme Rubikovu kostku, my jsme tvořili, my jsme něco vyráběli. Já jsem s babičkou pletla, háčkovala, vyšívala a prostě byla tam nějaká činnost. A teďka mě to připadne, že těm dětem je podsouvaný, s čím si mají hrát, co je pro ně ta hodnota, co vlastně mají poslouchat, jak se mají chovat, že je tam fakticky veliké nebezpečí tady už té manipulace. A teď i v dnešní době takový tím mladí lidi, třeba kolem těch 20, tak mi řekla, že jsou to společnosti už dost zmanipulování a že prostě věří tomu, co se řekne, věří tomu, co řekne youtuber a jako prostě, že jdou podle tohoto. Takže tohle si myslím, že je dobrý podchytit hned, když je to dítě malý a trošku mu nabízet i jiný život, jiný směr života a jiný hodnoty. Připadne mi, že teďka hodně ty hodnoty se degradují na hodnoty, co vlastně hodnotama není. Možná mi teď napadá taková divná otázka, ale bylo by lepší, kdyby jsme to dítě vedli k tomu, aby si utvářelo vlastní náhled na svět, nebo aby si tvořilo vlastní hodnoty, než je přejímalo právě z okolí a z médií. Určitě. A ty děti, jako tady ty nový děti, už ty jako hodnoty mají. A třeba to ním zrovna u té Sofinky, že ona už třeba neřeší, třeba od malička moc ji nezajímalo až tak oblečení. Já vždycky řekla, no to je jedno, jako co si obleču, hlavně, že se v tom cítím dobře, že když si třeba vzala nějakou kombinaci barev, říkám, Sofie, to se k tomu nehodí. A ona, ale mně je to úplně jedno, hlavně, že se cítím dobře, říkám, tak dobře. Takže jsem si říkala, pak budu vypadat jako maminka, která vlastně neumí oblíct dítě, ale nechala jsem ji, říkám, když tam chce žít, říkám, mně jedno, jak budu vypadat a už jo, jsme taky ovlivněni, taky jsem vyrůstala v tom komunismu a vlastně jsme ovlivněni, co řekne okolí, jak na to bude reagovat, taky se to odnaučí, jo? Že vlastně dám prostor té Sofče, ať se oblíkne jak chce, ať si to udělá jak chce a nechám to být, neřeším to. Takže tohle jo, oni ty děti už si umí říct, jakože, co je pro ně důležité, jako třeba že chcou on hodně na přírodu, na zvířátka, tohle jo, tohle je super, ale přece jenom vidím, že když prostě se dívá na tu televizi a když jsou tam ty reklamy, tak prostě mi řekne, že je šťastná ze slizu. Takže stejně vidím, jako, ale myslím si, jako, že to třeba taková jako chvilková doba, že vlastně si tím musí projít, aby nevyčnívali zase, když jsou v té škole a děti se o tom baví, tak jako věřím tomu, věřím prostě, že je to přejde, jako že zase se nenechají tak zmanipulovat a že je to přejde, no. Záleží ale fakticky na té rodině, jak to tam má a jaký ty rodiny, jako ty hodnoty ta rodina vyznává. A myslím si, že tady tato doba hodně přispěla k tomu, že se vracíme znovu k těm hodnotám, vlastně k té přírodě, k té půdě, jo, že jde se ven, jakože už najednou nebyla hodnota jít do supermarketu a tam procházet obchody, ale i když vlastně se to nemohlo a pak zase otevřelo, tak fůra lidí už potom sem nevrátila. Najednou řekli, ale když já jdu ven, já to vlastně nepotřebuju, já potřebuju hodně míň k životu, já nepotřebuju žít takový konzumní život, takže to je zase úžasný na tady téhle době. To můžu potvrdit. Mně se teďka taky stala taková situace, že v blízkém mém okruhu jsem říkala, proč koukáš na ty reklamy jako s dětskýma hračkama a na to nebylo odpovězeno. Aspoň vím, co neteř bude chtít k Vánocu. Je to fakt hrozně důležitý, aby to ty rodiče věděli. Mm-hmm. Moc děkuju za informace. Myslím si, že to bylo velikým přínosem. A ještě bych se vás chtěla, jestli budete souhlasit, na závěr zeptat, jak vnímáte nadcházející, ať teďka úplněk, nebo další doby, další čas, který nás čeká? Co cítíte, že bude za téma, nebo co se nám otvírá za možnosti teďka? No, tak teďka je zrovna úplněk ve Lvu, je zítra je Selvice, takže je to můj úplněk, takže taky si prožívám určitě své témata. Určitě se řeší teďka hodně jako vztahy, řeší se vlastně pořád
naše tělo, jo? Jak vlastně moc máme rádi sami sebe, jak moc jsme byli orientovaní jako na ten vnější svět. Takže vracíme se k tomu svému tělu a myslím si, že tenhle rok je hodně o tom našem tělu, jako dopřát mu to, co má rádo. Já řeknu třeba masáž, dopřát mu relax, dopřát mu odpočinek. Cítím, jako, že když budeme dávat pozornost tomu našemu tělu, takže to tělo vlastně nám to dá najevo skrze nemoce, skrze málo energie, takže určitě nezanedbávat sami sebe. Ne, my jsme hodně jako společnost, nemyslím třeba zrovna my, kteří vlastně, jako nemyslím posluchači třeba, kteří na sobě pracují a poslouchají tyhle videa, cesty k sobě, tak ty informace má, jako všechno bylo řečeno, pořád se to říká různě dokola jinýma slovama, takže ti lidi ty informace mají, ale pořád jsou tam ty lákadla toho vnějšího světa a my jsme rozstřeleni jako ven, pořád jsme ven, orientovaní ven, takže navrátit tu pozornost dovnitř, takže vlastně vrátit se sami k sobě, dát prostor sami sobě, dát si pozornost, dát si tu lásku a dokud my nebudeme mít rádi sami sebe, nebudeme dávat si sami tu pozornost, tak vlastně nám to nebude dávat i to okolí. Protože když my nemáme tu hodnotu sami pro sebe, tak to okolí v nás tu hodnotu taky nevidí. Jo. Takže vlastně to okolí je vždycky jenom obrazem nebo naším zrcadlem. Takže je to vlastně pořád o nás. Takže myslím si, že teďka se řeší to naše tělo, ta naše energie, co my si dopřejeme, čím si uděláme radost. No a hodně vlastně, kdyby ty strachy, co teďka jsou jako v tom, z té společnosti, tak přeměnit v odvahu. Odvahu začít dělat nové věci, odvahu měnit ten život, odvahu vlastně žít podle toho, jak si to přejeme. Nenadávat pořád na to, co se nám nelíbí, co vlastně nechcem, ale obrátit to a říct si, co vlastně teda chci. A říct si to, protože někdy lidi neznají ani svoje sny. Připadne mi, že když nemají ty sny lidi a vizi, tak velice rychle stárnou, nemají energii. Jo. Takže nebát se snít, vrátit se těm snům třeba z dětství, co jsem si přál, když jsem byl jako malej a co jsem vlastně k sobě zašlapal tady tím, že jsem musel chodit do práce a musel jsem prostě řešit furt povinnosti, tak když jsem se zastavil a dám si čas, tak se vrátit třeba k těm dětským snům a říct si, co mi vlastně dávalo energii v dětství, co jsem si teď ještě nedovolil vlastně zažít a dělat, takže vrátit se sami k sobě, takže ten strach, co tam byl, přeměnit v tu odvahu. Odvahu dovolit si a žít vlastně to, co život, jaký chci a nacítit si to, procítit si to a vlastně, protože když my si to procítíme, tak žijeme v té energii a ta energie vlastně vibruje všude, rezonance a najednou si to začneme jako přitahovat a začneme si tu realitu takovou tvořit. Moc krát děkujeme za velkou inspiraci, za skvělá slova. I já osobně děkuju za skvěle strávený čas s vámi, bylo to moc příjemné. Jo, já taky moc děkuju, jste moc šikovná, moc jsem se na vás těšila a zdravím všechny posluchače a přeju jim jenom vše dobré, aby si dělali radost, aby žili šťastný život a dopřáli si, dávali si sami pozornost a byli šťastní. Mějte se.